Takže čauky mňauky, jsem zpět. S mojí... Au, to byla moje noha! S mojí kámoškou Markétkou. Moje cukrová vata. Tady je zvoneček, mě zase hráblo. Takže budu dělat parodii na Hogiho, jak psát s klukem. Tady ten. Kluk jsem Jo, tak jo. To jsou vlastně fake. Medvěde, druž, nedruž. Takže půjdeme vedle sebe, aby jsme to byli vidět. Aby to bylo vidět, jako že jsme to. Takže já jdu. Ne, ty píšeš. Ne, budu s tebou mluvit. Píšeš. Hele, můj milášek mi napsal. No, jak je tam má výtlem. Počkej, tak si to. Já, můj milášek, ano. Teďka tady to bude přesně jak psat. Ty je tak romantický. Takže napsal mi, čau, chodíme spolu. Ahoj. Jo, doufám. Já tak miluju. Že tě podvádí s nějakou Aneškou. Mařena. A až napíšu, tak napíše. Takže to je fake. A toto je čučonetka. Mě nevím. Pojď, Market, zaspíváme si. Vodu, voděnku. Voda, voděnka. Solo. Hladí blásky. Takové je pohlazení. Takové je pohlazení volky. Jedem. Au. Tak té vody. Ale kdo Jirka? Napijem. Ten své srdce neulíde, ten své srdce neulíde, ztratí. Ten své srdce neulíde, ten své srdce neulíde, ztratí. Moment, ten jsem napsal svýmu kluku, že ho miluju. Dobrý. Tak jsem dva. Tak, to bylo fake. A čau. Ale ještě se vůbec nenatáčel.